Musíme oslovit i komentátory zápasu, těmi jsou Jan Homolka, Aleš Svoboda, pánové, vítejte ve vysílání. No a chci se zeptat, jak velká sláva pro Jablonec to dneska je, ta nově zrekonstruovaná hrací plocha a její inaugurace. Vidíme tak trochu jinou Spartu. Tři hráči si udrželi pozici. Vindal trošku překvapivě Serencen a také finský záložník Kairinen. Tady je sestava Jablonce, kde jsou tři změny oproti sestavě, která nastoupila v Teplicích. Václav Drchal. Poprvé v kariéře proti Spartě. Na jedné straně tým, který se střelecky výrazně trápí. Na straně opačné tým, který má plný počet 9 bodů a má nejlepší ofenzivu po třech kolech. Ale dnes se může všechno umazat. Je tady zápas mezi Jabloncem a Spartou. Ty už je Pešek, ale nerozuměl si úplně jedničkově se Sejkem. Ale zatím má Jablonec problém s dobou, kdy získá míč a z toho rezultuje také tahle velká šance, kterou likviduje Hanuš. Další náročný zákrok. Že Sparta si vyzkouší další roh zase. Na přední tyč a balón končí v síti. Nenápadná skrytá střela, kterou Jablonečtí neregistrovali, nereagovali a Sparta je odměněna za dobrý vstup do utkání. Bránu Jana Hanuše, Spartané tentokrát nakrátko, Kairinenu v centru a je to další gol a střelec je stejný jako u toho prvního. Tentokrát hlavou Martin Vitík a Sparta vede 2-0. Klidnější rozehrávku. Navíc je tady náběh Minčeva, který jde do pokutového území. Minčev už je blízko Hanušovi, ale dává gól. Další jednoduchá akce, skvělá kolmice. Sparta vede už 3-0 po jednak skvělé akci, ale zase poněkud velmi laxním až žádném bránění soupeře. 3-0, tedy všechny tři góly dával Josef Šural. Teď další střela a už to nejsou tři góly, ale góly 4. Trefuje se Kaan Kairinen a ke dvěma asistencím přidává také gól, běží 39. minuta a Jablonec doma prohrává už 0-4 se Spartou. Lači, Sejk Lači, už je zase jede do pokutového území, centruje dobrý balón a další gól na cestu do kabiny, je to už 5-0 pro Spartu. Houska přece jenom dostal míč na Drchala, jo, ona byla dobrá a nakonec gólová. Přesně po hodině hry se Jablonec v zápase prosazuje a je to Václav Drchal, který v prvním zápase proti Spartě dává i první gól. Nedoputovala, což ale může být i odehráno. Právě teď Olatunji naskakoval, ale minul. Pro centra si jde Hanuš, ale měl tam velké potíže s Vitíkem, který tak mohl aspirovat dokonce i na hat-trick. Wiesner, v náběhu je Karabec a už je v pokutovém území, chtěl si a stále ještě chce vybojovat zakončení. Karabec do boční sítě a tým padla. Na to bude zápas čtvrtého kola první české fotbalové ligy mezi Jabloncem a Spartou končí. Hosté vyhrávají 5-1 a prožili zápas, který chtěli. Prožili pohodový zápas, prožili utkání bez obav o vítězství a rozhodli ho v první půli, kdy nastřídali 5 gólů.